Dnešním hostem ve studiu e-práva je předseda Ústavního soudu, pan doktor Pavel Rychetský. Hezký den. Hezký den vám přeji. Pane předsedo, máme konec roku 2019, tedy období, kdy si celá Česká republika připomíná 30 let od znovu nabití svobody. Co pro vás osobně znamená svoboda a co pro vás znamená jako pro předsedu Ústavního soudu? Tak je to skutečně, jsou to dvě různé polohy. Svoboda je pojem, který má spoustu dimenzí. Není to jenom svoboda projevu, svoboda myšlení, svoboda názoru, svoboda pohybu samozřejmě, ale je to především svoboda ve světě, ve kterém, a to je to důležité za těch 30 let, co se změnilo, za odlišný názor už nejsou lidé perzekuováni. Já jsem zažil dlouhá léta v tom období úplně opačném. Naštěstí jsem nezažil tu hrůzu poprav a toho totalitního režimu zpočátku, ale když si vezmeme těch 20 let normalizace, tak jenom za odlišný projevený názor byli lidé stíháni, perzekuováni, přišli o zaměstnání a podobně. Takže je to výborné, že máme tu svobodu, ale současně dodávám, nestačí to. Je to jenom předpoklad toho, že budeme schopni i svobodně žít. Budeme schopni i tolerovat odlišné názory. A tady už tak šťastný nejsem z té současné situace, protože se opravdu zdá, že velká část společnosti tu získanou svobodu vlastně aplikuje způsobem, kterým se vyhraňuje proti jiným a v tom prostoru se objevuje intolerance, někdy už dokonce až projevy nenávisti, zášti, závisti. Myslím, že jsme se nenaučili s tou svobodou nakládat tak, abychom si zachovali současně jistou elementární lidskou důstojnost. Jak myslíte, že se to stalo? Mají v tom vliv i třeba sociální sítě, opravdu to, co tak strašně žene tu společnost kupředu, technologické pokroky, anebo je to zakořeněné spíš v té společnosti jako takové? Asi je těch příčin podstatně víc. I když působení sociálních sítí je něco, co jsme si nedovedli ani představit, a to, že poskytuje anonymitu lidem, kteří by se neodvážili jinak face to face svou vlastní osobností, některé názory, třeba xenofobní, antisemické, šíření nenávisti, by se neodvážili šířit, tak najednou mají prostor, kde si to mohou dovolit. Takže to je jedna z příčin. Ale mám pocit, že je tady ještě jeden zajímavý fenomén. Když před těmi 30 lety se hroutil ten režim v Sovětském svaze, v Polsku, v NDR, v Maďarsku, ve všech těch zemích, tak ve všech těch zemích šlo ve skutečnosti o spouru žaludků. Ten režim byl ekonomicky vyčerpán. To neplatilo o naší zemi. U nás to byla spoura ducha, spoura svědomí. Můžeme si to přiznat. Až téměř do posledního okamžiku ti lidé měli ten vepřový řízek v neděli na stole, což si nemohli říct Poláci nebo jiní naši sousedé. A do těch ulic zvonit klíčem a to šli, protože chtěli tu svobodu. A já teďka nevím, jestli to je naše výhoda proti těm sousedním zemím, anebo handicap, protože ty lidi považovali za samozřejmé, že se budou mít stále dobře a čím dál tím lépe. A vůbec nepředpokládali to, čeho jsme svědky, že svoboda je důležitá, ale také je důležité jistá míra solidarity a soudržnosti společnosti. Přece nemá smysl, abychom zatajovali skutečnost, že 250 000 lidí v naší zemi jsou bezdomovci. Že 1 000 000 lidí je v té pasti těch exekutorů.
Jinými slovy, jsou také věci, které se nám nepodařily. A jednou z nich je, myslím, to udržení jakési soudržnosti společnosti. A kde mají ti frustrovaní lidé tu svoji frustraci, tu svoji nespokojenost, někdy až zoufalství a úzkost, kde ji mají vybít na sociálních sítích? Vy na to narážíte. Hodně se teď mluví o tom, že česká společnost je rozdělená. Kdo k tomu tedy nejvíce přispěl? Je to nějaký historický handicap, který si neseme, jak naznačujeme, nebo jak naznačujete, nebo je to i vlivem politické reprezentace, jejího způsobu vystupování, rétoriky? Co je ta nejhlavnější, největší příčina? Asi těch příčin je opět větší množství. Já dokonce, když to je dost atypické, málo kdo by to se mnou sdílal, ale já tvrdím, že k tomu rozdělení došlo v okamžiku, kdy se rozpadlo Československo, rozdělil se náš stát. Víte, politická reprezentace by měla být jakýmsi mravním vzorem, jakýmsi příkladem, jakýmsi zrcadlem společnosti. A za situace toho federálního shromáždění, kdy jsme všechny základní změny už tenkrát projednávali, skutečnost toho zákazu majorizace slovenské části, sněmovny národů, české části a podobně, jediný možný způsob byl dialog, kompromis, vzájemná komunikace a hledání styčných bodů. Rozpadlo se Československo a všimněte si, co začalo. Politika konfrontace. Vítěz bere vše. Takže ten příklad pro společnost, co se dělo od té doby a děje v parlamentu, takzvaná nulová tolerance, nehlasují podle toho, co je předloženo. Ale kdo to předložil? Jaký dostali partajní pokyn? Jinými slovy, když nezvládne ani politická svobodně a demokraticky zvolená reprezentace spolu kultivovaně jednat, těžko můžeme očekávat, že společnost to sama dokáže napravit. Naopak přenáší se to a ty sociální sítě, to je ohromný zdroj. No a druhým faktorem, a nechci ho moc zdůrazňovat, je skutečně fenomén, který taky byl pro spoustu lidí v naší zemi nový. A to je fenomén strachu z budoucnosti, sociální úzkosti. To není zanedbatelný fenomén. A všimněte si, jak se to zneužívá. Strach z muslimů, kteří tady vůbec nejsou. Strach z Evropské unie, od které otevřenou náručí přijímáme miliardy pomoci a přitom na ní nadáváme. Člověk, já vím, že ten etos toho listopadu, kdy se celý národ sjednotil a skutečně chtěl tu svobodu, nemohl vydržet na věky. Ale trochu mě mrzí, že jsme téměř v opačném extrému, že společnost není solidární, není soudržná, že se šíří vzájemná závist, nenávist a že právě sociální sítě jsou tím prostorem, který je pro ně živnou půdou. Když to takhle shrnete, tak ta situace vypadá téměř bezvýchodně. Máte v sobě nějakou dávku optimismu, případně nějaký recept pro budoucí politické reprezentanty a pro společnost jako takovou, jak si s touto situací poradit? No tak samozřejmě žádný kouzelný recept nemám a všimněme si, že to není jenom české specifikum, že ten problém jde napříč celou naší civilizací, markantní to je v sousedním Maďarsku a Polsku, ale i Francie má svou Marine Le Pen. Prostě evidentní je, že to, co se tak vychvaluje, liberální demokracie, ve skutečnosti degenerovala, že ji ujel vlak. A proto je najednou taková spousta nesystémových politických subjektů, protože lidé dostali ve značné míře pocit, že je už ta klasická politická reprezentace nereprezentuje, že nemluví jejich jménem, že jim nepatří a hledají nějakého mesiáše. Takže já mám jediný recept. Za prvé
zbavit lidi strachu, dát jim sice jenom nějakou stabilitu, životní jistotu, a za druhé, a to je moc důležité, a to se týká i teda mé profese, lidé by měli mít pocit, že budou žít ve spravedlivé společnosti. Tím nemyslím jenom přístup k právu, tím myslím společnost, která bude spravedlivá natolik, že ta deklarovaná rovnost, a víme, že lidé si nejsou rovní, někdo je zdravý a nemocný, někdo je mladý, někdo je starý, a těch rozdílů je mnoho, bohatý a chudý, že budeme schopni ty rozdíly srovnávat natolik, aby každý člověk měl pocit, že jeho lidská důstojnost ve spravedlivém světě nebude nějakým vážným způsobem trvale ohrožovaná. Jak říkáte, spravedlnost, to je velká množina. V jejíž podmnožině je i právě justice, přístup ke spravedlnosti jako takové, to se týká vašeho oboru. Pokud bychom se tedy optikou těch 30 let podívali na českou justici, v jakém ta je stavu? Tak skutečně prodělala drtivý nápor po tom listopadu 89. To, co na ní všechno bylo navaleno, ne, že ona by si chtěla přisvojovat další a další kompetence, prostě ta bezradná společnost, nejenom u nás, ale v celé Evropě, přenáší na justici, na soudy, řešení celé řady problémů, které by nikoho nenapadlo, ještě třeba před druhou světovou válkou, problémů, které vyřešil obecní strážník, pan starosta, farář, řídící učitel. Najednou soudy řeší ve správním soudnictví, zda někdo byl nebo nebyl právem přijat na vysokou školu nebo maturitní zkoušky. Pro justici ten nápor toho, co musela řešit po listopadu 89, byl skutečně téměř zdrcující. A já jsem velice rád, že to vlastně vydržela, překonala a že se začíná stabilizovat. Netvrdím, že můžeme být nadšení, ale zachovala si výraznou imunitu vůči vnějším tlakům. Myslím si, že se blížíme přece jenom stavu, kdy se budeme moci na justici, na soudy obracet s důvěrou a ne s nedůvěrou a se strachem. Aspoň to pevně věřím. Znamená to, že to vlastně říkáte i v kontextu toho, co se samozřejmě v poslední době často řeší. To jsou možné tlaky ze strany například politických činitelů v souvislosti s ústavním soudem. To bylo například s ohledem na schůzky hradního kancléře Mlynáře s některými soudci ústavního soudu nebo s někdejším předsedou nejvyššího správního soudu, panem doktorem Baxou. Jsou to takové věci, v uvozovkách tlaky, které vždycky budou, ale je na justici, aby jim odolávala. To znamená, že lidé se nemusí bát o důvěryhodnost justice. Já jsem přesvědčen, že česká justice alespoň zatím odolává jakýmkoliv takovýmto tlakům a až na třeba výjimečné excesy jednotlivců představuje spolehlivou záruku toho, co je nejdůležitější, nezávislosti. Protože vidíme, co se stalo s justicí v Polsku a Maďarsku. Pevně doufám, že u nás taková trajektorie naší zemi nečeká, ale ty tendence ze strany výkonné moci, ty jsou všude. Protože co je úlohou soudu? Chránit občana před veřejnou mocí. Nejenom před jiným občanem. No a veřejná moc by samozřejmě byla ráda, kdyby neprohrávala všechny soudy s tím občanem, aby občas měla navrch. Nejradši by měla stále navrch. A zatím si myslím, že česká justice si udržuje dostatečný standard a dostatečnou nezávislost. My jsme se bavili o společnosti, bavili jsme se o justici. Někde mezi tím, respektive vlastně nad tím, stojí ústava. Vy z jakékoliv své pozice jste těch 30 let sledoval, s jakým respektem se s ústavou nakládá. Jak byste zhodnotil to? Tak začnu tím, že ku podivu na podmínky, okolnosti, z jakých se narychlo šila ta česká ústava,
máme ústavu, která je dostatečně robustní, dostatečně rigidní a podle mého soudu ústavu, která obstála v té zkoušce času. Ono 30 let není málo, nebo v daném případě 28. Samozřejmě, že je napsána tak, jak se píše, abych tak řekl, ústava v zavedených, kultivovaných demokraciích. Jinými slovy, není to podrobný recept, podrobná kuchařka. Nechává prostor pro všechny ústavní instituce, aby také uplatňovali jistou míru právě toho vzájemného dialogu a komunikace. A teď musím zdůraznit, sebelepší ústava není schopná zařídit ve společnosti tu dostatečnou míru politické kultury a způsobilosti, jakési kurtoázie parlamentní a podobně. Takže ústava to nevytrhne. Potřebujeme skultivovat vlastně celou společnost a zejména tu politickou sféru. Co se za 30 let také změnilo, je váš vztah s panem prezidentem Milošem Zemanem. On vám před časem vzkázal, ať se více věnujete ústavnímu soudu a nepletete se do politiky. Pletete se do politiky? Ústavní soud je svrchovaně politická instituce, protože tím, že posuzuje, hodnotí a rozhoduje o výsledku práce parlamentu, to znamená zákonodárné moci, s možností zrušit jimi přijatý zákon, samozřejmě bezprostředně zasahuje do politiky. A to nemluvím o řadě dalších kompetencí, které jsou ústavnímu soudu svěřeny. Já Miloše Zemana skutečně už znám velmi dlouho a pamatuju si ho jako, a zásadně nechci hodnotit, ať je na tom Pražském radě kdokoliv, tak nepovažuji za správné přes média veřejně hodnotit jiné ústavní činitele, ale dlouhá léta představoval to, čemu dneska říkáme liberální demokracie. To znamená úctu ke svobodám a právům člověka, úctu k demokratickým pravidlům společnosti, a to jsem zažil i třeba v jeho vládě, kde i když to byla jednobarevná vláda, tak se opravdu hlasovalo. A nejednou byl pan premiér přehlasován a považoval to za výsledek demokratického procesu a, abych tak řekl, nikterak nám to neoplácel. Byl zarytý odpůrce xenofobie. Byl jednoznačně proevropsky orientován a naše vláda vlastně, to byla její práce během těch 4 let, kdy jsme splnili ty podmínky pro přistoupení k Evropské unii. Obávám se, že tyto markantní rysy, které formovaly nejen jeho, ale jeho prostřednictvím i atmosféru v této zemi, poněkud vymizely. Víc k tomu říkat nechci. Vám na ústavním soudu chybí stále jeden soudce za pana soudce Musila. Jak hodně je cítit absence jednoho soudce? Podívejte se, velmi zkratkovitě. Ústavní soud rozhoduje a posuzuje ústavnost zákonů, řekněme, ve 40 případech za rok. Ale ústavnost a dodržení lidských práv a svobod v jednotlivých životních kauzách 4000 kauz za rok. 4000 individuálních ústavních stížností. Takže je-li na to 15 soudců nebo 14, lepší počtář než já by si uměl spočítat, o kolik víc všichni ostatní musíme věcí zpracovávat a že se i prodlouží délka řízení. Ale nejen to. Ty posuzování těch zákonů se činí v plénu a podle zákona o ústavním soudu pro zrušení zákona je potřeba nejméně 9 hlasů z těch 15. 9 hlasů ze 14 je už horší skor a stačí, aby 2 nebo 3 byli nemocní a může většinovou vůli, třeba 8 soudců, může jeden nebo dva soudci vlastně anulovat. Já proto
v případech, kdy není, nechci tvrdit jednomyslnost, ale kdy není dostatečná většina, odkládám hlasování, dokud nás nebude aspoň všech 14. Přivítal bych, kdyby nás bylo 15, a mimochodem víme, co se stalo v Polsku a Maďarsku s ústavním soudem. Zajímavé je, že Němci to předpokládali a už v roce 49, když konstituovali spolkový německý ústavní soud, tak zakotvili princip. Funkční období soudce ústavního soudu je 12 let, ale neskončí, prodlouží se do okamžiku, než bude na jeho místo ustanoven soudce nový. Prostě německý ústavní soudce nemůže vyprázdnit. Je to něco, co byste vítal i v České republice? A to si myslím, a právě na Maďarsku a Polsku vidíme, jak způsobem vyprázdnění toho soudu dochází k ovlivňování ústavního soudu ze strany té politické reprezentace. Přemýšlel jste, že byste něco takového inicioval, nějakou takovou ústavní změnu? Tak je to jedna ze změn, která by si skutečně zasloužila pozornost. Nezdá se mi v poslední době, že by na půdě našeho parlamentu, zejména v poslanecké sněmovně, byla vhodná chvíle pro otevírání české ústavy. Kdybyste si vy sám mohl vybrat, kdo posílí tým ústavních soudců, kdo by to byl? Tak nezlobte se na mě. Vím, neříkám, že nestřetné množství, ale vím mnoho velmi zkušených, velmi moudrých a spravedlivých a vzdělaných právníků, ale jakmile nějaké jméno vyslovím, mohlo by to mít kontraproduktivní účel. Takže já musím mlčet a doufat, že se i na Pražském radě a v horní komoře našeho parlamentu budou schopni zorientovat v té naší právnické obci a najít ty nejlepší možné kandidáty. Kdybychom se bavili pouze v obecné rovině, jaké by měl mít určitě ústavní soudce vlastnosti a jaké zkušenosti, tak jaké by to byly především? Já začnu tím, že soudců ústavního soudu je 15 a je dobré, aby byli namícháni. Abych to řekl, samozřejmě tam musí být a podle mě ne zanedbatelná, ale řekněme nejméně polovina členů ústavního soudu, kteří přicházejí ze soudu, kteří soudili, kteří vědí, co to je. Ale stejně tak, a to je tedy na západě téměř nejčastější, velká část soudců ústavního soudu by měla být z akademické obce. Lidi, kteří se zabývají teorií, filozofií práva, ústavním právem, kteří tím, jak abych tak řekl, tomu věnovali svoji dosavadní kariéru a hlavně zkušenosti. Za třetí, my máme věkovou hranici 40 let. Vůbec bych se nebránil tomu, aby byla zvednuta, protože to je pro každého právníka absolutní vrchol profesionální kariéry. A já to vidím, jak když teda někdo ve 40 by tam přišel, v 50 odešel, tak kam má pak jít? Jednoduché to mají aspoň ti univerzitní profesoři, že se mohou vrátit na akademickou půdu. Takže bych zvedl tu věkovou kategorii a jednu věc jsem záměrně zatím nezmínil, ale je důležitá. Nejsem žádný genderový fanatik. Je nás 15. Teď už jenom 14. Když jenom dva z toho sboru soudců jsou ženy, tak je to málo. Protože víte, v té oblasti ústavní stížnosti my máme ohromné množství kauz, které se týkají té nejcitlivější po právní stránce, ne podstatné, ale po lidské stránce nejcitlivější oblasti. To jsou spory rozvedených rodičů o malé děti. A
tady by bylo dobré mít ten soud namíchaný přece jenom tak, aby tam kromě mužského prvku byl i ženský prvek. A je to úplně opačná situace. Zatímco u těch obecných soudů ty takzvané péčkové opatrovnické věci soudí samé ženské, promiňte mi to, tak u nás to děláme jenom sami muští. To taky není dobře. Tak možná je to nějaký balanc, byť chápu, co tím chcete říct, že by to asi bylo na obou stranách lepší trošku vyvážit. Pane předsedo, vy jste na začátku svého druhého funkčního období avizoval, že jej patrně zkrátíte. Uvažoval jste o roku 2017, máme konec roku 2019. Znamená to, že jste si to rozmyslel a že i to druhé funkční období dokončíte? Tak mě zaskočila ta skutečnost, že jsme byli na přelomu roku 2017 a 2018 zvolení předsednickou zemí Evropské konference ústavních soudů na 3 roky. Tak tento fakt posunul ty moje původní úvahy až teda úplně ty tři roky, to zná do konce příštího roku. A vůbec vám neřeknu, kdy se rozhodnu, promiňte mi ten termín, s tím praštit, a jak si podat demisi na tu funkci, protože to není odvislé pouze od našeho předsednictví, ale je to také odvislé od toho, jaká bude atmosféra nejen na ústavním soudu, ale i v ústavní rovině celé společnosti. A nezapomínejme na to, jak na tom budu já, fyzicky i psychicky. Zatím to bych neměl roztrubovat, ale asi jsem přírodní úkaz. 2x týdně hraju tenis, v zimě sjezdově lyžuji. Zatím to všechno zvládám. Jak dlouho to vydrží, nevím. Přeji vám hodně zdraví, aby to dlouho vydrželo a hodně štěstí, spokojenosti nejen do nového roku, ale i v čele ústavního soudu a v soukromém životě. Děkuji za rozhovor. Já vám také děkuji a zdravím všechny posluchače v tomto adventním čase.